Takže dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího partu ze hry Don't Starve. Jak vidíte, právě nám začal den a něco se tu změnilo. Takže před chvílí jsem vlastně ještě chvilku hrál a udělal jsem si další truhličku, protože ta lensta už začala být plná. Potom jsem si udělal ještě to lensto, protože ono vám, jídlo vám po chvilce se začne kazit. Takže jsem to udělal tak, že jsem si prostě udělal tu ledničku a do té jsem to všecko dal. Teda všecko ne, jen hodně velký zásoby jsem si nabral. Jak jste mohli vidět, mám už hodně jídla. Taky mám hodně velký hlad, takže se najím. Tak, pořádně, ještě tohle. Tak, dobře. Já tady máme králíčka, toho ještě ne. Tohle bych mohl možná, tak nic. Dobře, takže co chci v dnešním díle dělat? V dnešním díle se půjdeme kouknout na ten třetí ostrov, jak už jsem vám sliboval, jak tam jsou, jak jsem vám říkal, že tam jsou ty prasata nebo něco takového. To dřevo tady vedle ohně mám proto, aby se z něj udělalo uhlí, protože jsem slyšel, myslím, že se to tak udělá, že se to tak jakoby dá udělat, teda doufám, že dá, já jsem to jenom slyšel, takže snad to bude pravda. Já si tady ještě pokácím nějaký stromy. Sice ještě nejsou úplně vzrostlý, ale snad to postačí. Tak. Šeštičky zasadím. Jo, no tak. Tohle to, jak si všímáte, jak tady není tráva, tak to si nevšímejte, protože to jsem si jen tak hrál. Já jsem si vyrobil lopatu a zjistil jsem, že to jde takhle udělat, takže tak a tak a já se rychle vydám na ten druhý ostrov teda, tak pober všechno, co můžeš, vezmeme si baťoch, ještě by se hodilo, jo, kameny, takže na druhém ostrově si pozbíráme ještě trošku kamenů a na to budeme potřebovat krumpáč, takže si vyrobíme krumpáč, no, to je sekerka, jo, ale dobrý. Takže sekerku máme, to vyhodíme. Okay, one, two, three, four, hey, power! Takže, pardon, musel jsem na chvilku odejít, ale to nevadí, jsem zpět a vy to stejně nepoznáte, já to tam nějak udělám, takže tak. Králíčka, fig ho. Super. A jdeme na ten druhý ostrov teda. Chtěli jsme jít na druhý ostrov, to si ještě pamatuju. A určitě totiž za chvilku bude noc. Jakože až tam dojdeme, tak za chvilku bude noc, takže si tam natěžíme jenom pár kamenů, aby jsme měli na ohniště. A postavíme si tam vlastně ohniště. Tak. Já jdu, šup, tady semínka vezmem, semínka jsou dobrá, no, běž. Ou, aha, dobře. Tak, běž, jdeme, super. Tady, jak vidíte, máme ještě staré ohniště, taky jsem tam, myslím, minule byl, a tady už mám, vidíme kameny, takže krumpáč máme, vezmeme do ruky a jdeme kopat. Super. Tak, vykopej to pořádně. A zlato se hodí vždycky, zlato je super. Tak, vykopeme, já bych to viděl tak, že vykopeme celou tuhle řadu. Určitě se to bude, no, další zlato, bezva. Bude se to určitě hodit. Co ne, že jo? Tak, pořádně to vykopej. A na druhém ostrově se nemusíme dát bacha, abych tam nezůstal přes noc. Musím si to vypočítat tak, abych se stihl vrátit zpátky. Protože v noci se z těch prasat vlastně dělají takový prasodlaci. Nebo něco takového. Protože oni jsou, ve dne jsou jako hodní a útočí proti příšerám. A v noci taky útočí proti příšerám, ale i proti vám. A to není dobré, protože na to jsem umřel už jednou a už jsem bál tam vydat znova. Ale teďka tam jdu a už to vím, že v noci se promění, takže by to neměl být až zas tak velký problém. A já se vezmu ještě sekerku.
Nastává noc, no, to je bezva. Tak já si to udělám tady, protože tady už je někde ten přechod. On je vlastně trošku dole. Že ano? No, trošku víc dole. Ale to nevadí, nevadí. Honem dolů. A tam si uděláme ještě kousek, tam bude kamen ještě. Tak, vykopeme i ten kamen, tak u toho kamenu a jo, super, strom tady je. Hodíme si sem tohle, tak, a hoří to, super. Vykopeme dřevo, já bych řekl, že to spadne do vody, hodně z toho dřeva spadne do vody určitě. Ne, super, nespadlo. To je dobré, tak, šišky spálím, teď je nebudu potřebovat, tady stromy sázet nemusím, protože... No možná, no dobře, jeden, dva zasadím. By se neřekl, ty brdě, tady to zlato padá nějak hodně. Všimli jste si, už mám 5 zlata, to jsem vykopal asi tak 6 nebo 5 kamenů. Dobrá. To je dobré. Tak, ještě ten strom, tam ten zrovna vyrostl, super. Tak, všechno to skopeme, tak, vem to. To mám taky. A doufám, že na nás nikdo nezautočí, protože na tyhle z těch dalších ostrovech se jakoby je víc příšer většinou. Takže doufám, jeden stromeček bude stačit. Takže doufám, že na nás tady něco nezautočí. To si upečem, to spálíme, upečem, to rovnou sníme, tak. Semínka upečem, aspoň se nám doplní. Vždycky, když upečete nějaká semínka, tak se to, ta zelená čárka zase nahoru nabejvá, že mezi to přidáte nějaký ty zdraví, nebo zdraví, jakoby čerství. To jídlo, čím díl ho máte u sebe, tak tím víc se jakoby kazí, že no prostě, když to znáte, když máte, já nevím, třeba dám příklad jogurt dlouho v teple někde, tak s něj máte potom smetanu nebo něco takového. Nebo když máte třeba mlíko, tak z toho máte jogurt zase, nebo já nevím, jak se to takhle dělá, ale prostě to tak je. Věřte mi to, je to tak, vážně. Tak, za chvilku už by mohl nastat den, ano, nastane. Ten stromeč, no a ne, to jsem nechtěl. Šup, už chci, aby byl den, abych tam rychle mohl dojít. A na tom ostrově, ano, super, zbylo nám ještě kameny a dřevo na další ohniště, takže ho tam uděláme taky. A budeme tam vlastně u těch prasat, ale já si to udělám jakoby trošku tady vzadu, protože oni ty prasata jsou v noci vážně nebezpeční a nechci, aby po mě šli, takže tak. A chci zabít 4 prasata, abych z toho měl, za 4 prasatí ocásky si vyrobíte dům, jakoby ten jejich domeček a máte je, ty prasata vlastně, takže to právě chci. Tak, jdeme rychle tam, rychle na ostrov, honem. Tady to vlastně ještě není on, to je jenom takový malilinkatý ostrov, nic tady není, jen až tady na tyhle ty otravný čokly. Jestli, ne, zdrhaj. Prasátka, kde jste? Zdrhej, tyjo. Běž. Ne, tyhle čokly nená... Jo, dobře, jsem si už netroufnou. A když jo, taky ty prasata umlátějí, zabijou k smrti, zapte ty. Dobře, jasně, já jsem flákl do prasete. Výborně. OK. Takže teď po mně jdou i prasata, což je teda vážně úžasný. Dobře, jo, už po mně jde. Home. Ty prasata vidíte. Jedíte, nech to, dead my space, já ti dám, who are you, kdo to je, dobře, jsme tu, kde jsme chtěli být, máme zub, tak, dead my space, dobře, tak já si tady složím baťoch, nasadím brnění, naopak, takhle, a jdeme udělat to, co, Umři. Jo, dobře. Hned z prvního spadl. No, bolí. Dobře, tak. V klidu.
Všechno pozbíráme, všechno vezmeme. Hlavně ty prasečí ocásky, ty moc potřebuju. Ty se hodí vždycky. Vždycky všude. Tak, dobře. Prase. Umři, prase, umři. Ono zabil. Ach jo, on zabil vlastního. Tady to nevypadá dobře, tady to nevypadá dobře. Fik ho. Fik ho. Taktický ústup, taktický ústup. Taktický. Tak a pojďte. No, umři. Tak, dobře, další prasečí ocásek. Umři, všichni. Tak, dobře, máme hodně masa z nich, což je taky úžasné, to maso je hodně dobré, dává hodně hungerbarů, hodně životů, hodně všeho. A už máme dva prasečí ocásky, ještě to chce dva. Dobře, ještě to chce dva. Tak, dobře. No, tak na to nebudu točit ani náhodou tady na to. Ale já jsem se měl asi vyrobit kladivo, abych mohl to rozbit, ten dům, co? No, to jsem teda měl, protože dva provazy, tři šutráky. Tak, si nasadíme zase zpět. A jdeme si vydat hledat provazy, protože s tím kladivem, myslím, to můžeme rozmlátit. Tady by mělo být ještě jedno prase. Není? Dobře. Tady jsem ještě nebyl, se přiznám, a nelíbí se mi to tady, takže jdu pryč. Tak. Začíná noc, takže jdeme zpátky se stáhnout, jdeme pryč, tady to nebude rozhodně dobré. Ale další den jsem tohle to bude asi o něco delší. A další den se sem zase vy... Bitva. Dobře. Nevím, proč to začalo hořet, ale tak jo. A já si udělám asi tady na tom ostrově táboříček, ale ještě pozvíráme zuby. Oni se nějak chytli s těma pavoukama. To je dobré. Jak tady můžete vidět krásnou, že to není tak, že... odkud jste se vzali? Že to není... Utíkej. Že to není tak, že... Ne. Zdrhej. Co ješ rychlejší? To dáš. Dobře. Kde jsou? Tak tohle není vůbec pěkné, ale tohlensto. Dobře, spí. Já myslím, že to semínko už stejně sežral dobře, takže... Pavuci spí. To je jediný dobrý. Jediná dobrá. Tak, rozděláme oheň. Nebo založíme tábor. Tak jestli tak se to dá taky říct. Uvaříme si to jejich maso dobré, tak. A napapáme se rychle, co to půjde, protože... A čtyři masa si na to musím nechat, protože to taky, myslím, na to potřebuju. Tak. Ale jedno sníme, protože ano, vidíte, dává hrozně moc životů. Já tam hodím dvě. Ať se sem pavouci bojí jít. Pavouci, a nejenom pavouci, ale všichni ostatní. Tak, sekerku máme v ruce, tak si pokácíme stromy. Nějaké tu šišku a trávu my si můžu taky hodit do ohně, protože to teď taky nebudu potřebovat. A další den, ještě to asi, ale jo, ještě to natočím v jednom, ať je trošku delší díl. A vidíte, máme všechno plné, to je úžasné. Takže, prasečí ocásek, dobře. Tak, super. Tohle z toho hodíme spálit. To taky hodíme spálit. A na noci nasadíme brnění. A jelikož tady nikde není tráva, takže nemůžu si vyrobit další brnění a další, anebo postel třeba. To nemůžu, když tady není tráva, ale to je jedno. Na další den vlastně půjdeme ještě tam, kde jsme byli, aby jsme získali dva prasečí ocásky. Nebo co to je? Jo, ocásky s kouskem asi jejich kůže. Takže tak a dobře a doufejme, že nás v noci nic nepřepadne a nezabije. No, přepadnout může, ale horší by bylo, kdyby nás to zabilo. Tak, pokácíme ještě nějaké stromy, ať máme dříví. Tak, dobře, šišku spálíme, tady ty stromy stejně, sem stejně nebudu chodit moc.
A když jo, tak tady je stromů dost všude. Takže tak. A jeden tady nechám takhle tak. Aby se neřeklo zase, že jo? Tak, super. Ještě tady. Teď je noc, můžeme dělat lepší kácet stromy, než jen tady stát. A kecat kraviny, teď taky kecám kraviny, ale aspoň dělám něco užitečného. Tak, super. Super. Tak. Zase to hodíme do ohně. Ještě sebereme tohle. S tím taky do ohně. Tak. Tohle, a ne, ne, ty už zůstaneš. Tak. Za chvilku začne den, což je super. Máme, tady máme, získali jsme hodně věcí, které se budou hodit. Tohle to je, myslím, na past. Můžete z toho vytvořit past na nějaké, na, teď nevím na co, ale asi se to taky bude hodit určitě. A nebo vím, že je za to hodně bodů v research, že je za to hodně research pointů. Takže tak. Teď potřebujeme dvě, ještě můžeme sníst a dvě se nám budou hodit ještě na další pasti. Čtyři tyhle ty masa potřebujete, čtyři ty ocásky potřebujete na, a je, potřebujete na, teď jsem se zamotal úplně, ajej, víš co, já se tě nebojím, možná trošku, ale, no, teď jsou slabý, ty jo, umři. Co uděláš, co mi uděláš, to jsem to rebel, to jsem jim to nandal. Jsou, jak koukám, tak jsou asi bezdomáci to jsou prostě. Ale nejsou. Mají tamhle, vidím, pavou. Ale to pras, to hnusný prase jim to rozbilo. A nevím, proč to tam hořelo, ale teď je to jedno. Najednou, jak jsme šli kolem, to jste taky, myslím, že mohli vidět, že tam hořelo. Nevím, jak se to rozhořelo, já jsem to nebyl, myslím, a jestli jo, tak se omlouvám, jestli jsem vám, hoši podpálil, a to si myslím, že ne. Takový rebel zas až nejsem, abych podpaloval nevinné lidi, psy a ještě něco jiného. Hoši, tak ty jo, kde jste? Já kdybych měl tu trávu, tak si vyrobím to kladivo. Jo, vyrobil jsem si lopatu úplně k ničemu. No. Lopatu tady mám. Ty jo, vylezte. Potřebuju rychle, abyste vylezli. Já potřebuju... No nic, tak... Počkáme, doufám, že vylezou, ale... Halo. Halo, Headstone? To bych asi taky mohl nějak rozbit, třeba krumpáčem, nemůžu? Nemůžu. Lopatkou nemůžu? Ne, to jsem nechtěl. Oh, co jsem to... Jo, tak. Haha. Tak, dobře. Půjdeme sem se kouknout. Proč ne? Doufám, že na tom ostrově bude na tom ostrově asi nebude tráva, co? To je nějaký dí... Oh, naopak! Žáby, hnusný žáby, co to je? Oh, ježišmarja. Jo, ano, katrýc, to je to, co jsem přesně potřeboval. A máme lopatu, takže si to můžeme vzít. Dělej, vykopej to a ne tohle. Nechci, to si... Nebo možná, že chci... Nebo možná, že chci, jak jsem speaky bašt. Oh, tak teď jsme našli něco, ale luxusního, úplně luxusního. Tak, tohle se bude určitě hodit. Na tom porostou ty stylensty, bych tak řekl, takže si to tamhle zdáme. Čím to můžu sklidit? Nebo sklidit, vzít si to, jakoby. Pojď se, no to nejde. Dobře. Zabil jsem žábu. Vážně? Oh, co z ní padlo? Žabí nože. Ty. Co?
Ježišmarja, co to je, pane bože. Ne, já jdu radši, já se znám a... Já se znám, umřel bych tady. Takže jdu rychle, pryč. Ale určitě se sem někdy podíváme, protože je to úžasné, to, co jsme tady našli. Tyjo, to je úplná paráda. Našli jsme těch... Tyjo, teď si můžeme vyrobit takových věcí. To mě nevíte, co se teď můžeme vyrobit. Sakryš. Ne, fláky do toho hlavně, dobře. Tak, jdeme se podívat, jestli tam jsou konečně prasátka. Doufám, že budou a doufám, že už to budeme mít. Už bych to nechtěl zbytečně prodlužovat, aby to nebylo zas tak dlouhé. No tak. Žádný prasátka, žádný. To jo. Je divný. No nic, tak. Tak jdeme domů. To je škoda, že tady nejsou. Vydáme se sem ještě někdy jindy. Ale získali jsme hodně dobrých věcí, takže to určitě bylo. A nastává noc, sakryš. Takže, já se s vámi loučím. Chtěl bych ještě říct, že mezi tím, co dojdu domů, jo, super duch. A řeknu vám, všechno vám povím, všechno, co jsem si vyrobil v dalším díle, takže se nebojte, kdybyste měli pocit, že jste ochuzeni, nebudete. Já vám to všechno vysvětlím, všechno povím. A nazdár, ať to zbytečně neprotahuju.